Krásné počasí vítalo poslední listopadovou sobotu návštěvníky Maríny Týnec, kde se slavnostně ukončovala letošní sezóna. Už od 11 hodin probíhala burza věcí potřebných na lodích a karavanech. Aby návštěvníci nestrádali hladem a žízní, o to se skvěle staral personál hospůdky na Maríně. Blíží se 14. hodina a s ní poslední letošní společná plavba lodí po Labi. Přípravy vrcholí a za chvíli se lodě vydají přes Týneckou komoru směr Chvaletice. Na plavbu se letos vydalo 10 lodí, a tak se s námi podívejte, jak jsme si to užívali. Zdraví nás nejen kačenky, ale i rybáři. U Chvaletic otáčíme a jedeme zpět.
tolik lodí tady Labe už dlouho nevidělo. V komoře klesáme téměř o 4 metry a za chvíli budeme přistávat. Všichni se přesouváme ke svážnici, kde za chvíli nastane ten smutný okamžik, kdy se Labe pro sezónu 2015 uzamkne. Tak vás tady teda vítám, zase na závěr sezóny, sice pro mě to je jako i smutnější, protože já mám rád spíš léto než zimu, někdo má rád zimu, já léto, no ale myslím si, že jsme si to letos užili dost a že se budeme těšit zase na příští rok, na vás, na vodáci, karavanisty, který jsem rádi jezdějí. Díky vám za návštěvu v Marině Týnec. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale poslední dobou nám tady narůstají lodě, je nás tady čím dál víc. Takže ta naše komunita se trošičku rozšiřuje a je to jenom dobře, my jsme rádi za to. Bylo by dobré, kdybychom se občas sešli v trochu větším počtu a popovídali si i mezi sebou, protože máme tady lodě, které se mezi sebou neznají. A bylo by dobré, kdybychom si teda pak i pár slov řekli a popovídali a těch svých zážitků, které jsme prožili na vodě. A doufám, že příští rok nás bude ještě víc a ještě víc lodí a že se samozřejmě sejdeme v takhle hojným počtu, ne-li větším. A jak říkal pan Hájek, bohužel budeme muset tu letošní sezónu uzavřít. Na mě padla ta nemilá povinnost tím klíčem zatočit, takže věřme, že nám přes zimu trošku nasněží, naprší, vrátíme se do toho našeho normálního stavu vody na Labi a Vltavě a budeme moct plout příští rok, aspoň tak, jak jsme pluli letos. Takže zapneme to. Do vody jde. Takže zamykám. A protože jsme odemíkali na dva, tak to zkusím ještě jednou. A zamykáme letošní sezonu, doufám, že příští bude tak krásná, jako byla letošní, nejlepší. A děkuji, že jste se tady v takovým počtu přišli s námi o tuto, jak říkám, pro nás nemilou povinnost s námi se o to podělit. Je dobrý! Labe je zamčené a přítomné začíná bavit kytarista a zpěvák Martin Bernard. Pomalu se setmělo a do Maríny dorazil lampionový průvod. Na každého dětského účastníka čekala sladká odměna a teplý čaj. To bude tady do těch stromů asi jenom si myslím.
Venku se opéká prasátko a vůřci a pod pergolou se stále hraje. A co říci závěrem? Skončila sezóna 2015 a my se už těšíme na odemykání Labe na jaře roku 2016.